Teďka Pepíček. Pepíčku, rychle. No to už bylo lepší, ale ještě jednou zkus to. Pepíčku, podej mi ten klapsek. Jo. A drž ho. Když budu mít srdce, tak ho pořád drž. No. A teďka se rozeběhne. Nejdřív Pepíček a za ním Karolina. Ty se vždycky zastavíš těsně. To musí být jako předtím jednorázový výskok ven. To se ti děsně povede ten první. To ses nepřipravoval vůbec. A samo to letělo, viď? No tohle to bylo pěkný. Tady je krásná hvězdárna, tady je hvězda. Tebě je pé. Mě zajímalo, jestli tam...